U mikrofonu člověk, který byl u v podstatě zestupu a na začátku té zlaté éry 90. let, současný předseda VHK Robev Vsetín a také jeden z hlavních iniciátorů téhle výstavy, pan Libor Fork. Zapomněl jsem na nějaký titul? Určitě ne. Tak já bych se chtěl zeptat, jak vůbec vznikl ten nápad a v podstatě jaké bylo běhání kolem té výstavy se zařizováním artefaktů a podobně. Zhruba před 2 lety, kdy jsme pořádali tady poděkování pro partnery klubu za uplynulou sezónu, tak přišel při takovém tom neformálním povídání nápad, co vytvoříme pro naše fanoušky, pro klub k výročí 80 let vsetínského hokeje. Vzhledem k tomu, že jsme byli tady na zámku, tak se to nabídlo, tehda tady byla nějaká výstava, už si nepamatuju bohužel jaká, nicméně to zázemí nás oslovilo natolik, že jsme si říkali, co to neskusit tady, pojmout to, že to místo vlastně je hodno velikosti jakoby našeho klubu. Jaké nebo na jaké artefakty a věci z historie se mohou návštěvníci těšit tady na výstavě? Já, z čeho jsem byl úplně unešený, kdy se tady objevilo úplně na poslední chvíli brusle, nebo jestli to tak vůbec jde nazvat, dřívka s kouskem železa, které se přidělávaly na kožených páscích na boty a podle informací je to od pana Milana Vindyše staršího, který už tady bohužel mezi náma není, a ty brusle jsou snad 100 let staré. Takže i na těch dobových fotkách z 39. roku, tak už měli podle toho, co vlastně jsem teď poprvé v životě viděl, to už byly luxusní brusle. Vy osobně jste tedy zažil ten návrat, nebo spíše vzestup Vsetína až na úplný trůn. Jak na to v souvislosti i s tou výstavou, když vidíte ty fotky z té doby, vzpomínáte a jak jste se vůbec v podstatě se Vsetínem hokejově zpřátelil? V té době jsem byl na vojně ve VT Tábor a zrovna před chvíli jsem to vykládal i panu starostovi s tím, že nás tam oslovoval náš spoluhráč Dan Vrla a vykládal nám něco o člověku, který je prý natolik bohatý, že chce zvednout vsetínský hokejový klub až do extraligy. V té době jsem byl na vojně mimo jiné i s Lubošem Janáčkem a říkali jsme to, prostě je to utopie. A vlastně hned po sezóně mě přijel za mnou do Tábora na vojnu tehdejší manažer pan Štefl. Když mi řekl, že to bude trénovat, že si mě vyžádal pan Horst Valášek a že tam bude hrát tady ve Vsetíně, koho mají podepsaného Rozťavlach, tak mi spadla brada, protože to byl člověk, na koho jsem se chodíval dívat v době, kdy jsem hrál v dorosteneckých kategoriích za tehdejší Gottwaldov. Z toho jsem byl natolik unešený, že mě stačilo jenom, aby mi to pan Horst Valášek potvrdil a nebylo o čem vůbec pro mě přemýšlet nebo jednat. De facto myslím si, že už jsem se ani na vojnu nevrátil, že to tehda v té době snad šlo i zařídit. Chci se ještě zeptat, v té době, kdy jste postoupili do extraligy, tak bylo vytvořeno derby se Zlínem, které je až dodnes v podstatě památné a to je to, co v dnešní době extralize chybí. Mluvil o tom i Petr Čajánek, že je to právě to, co mu chybí. Ten cíl v podstatě souvisí, postup do extraligy, tak jaké to bylo a jak na to vzpomínáte vy, na to derby se Zlínem? Vzhledem k tomu, že jsem zažil, že jsem byl, nebo hrál jsem v dresu s Géčkem na prsou, tak jsem to vnímal tak, že to derby, tím, jak je to vlastně jenom přes kopec, spoustu hráčů gottwaldovských hrálo tady dlouhodobě za Vsetín, tak to mělo takový zdravý náboj, zdravou rivalitu, ale bylo to jenom na ledě, jo? Když vlastně utkání skončilo, tak to bylo velmi jakoby přátelské, bylo to naprosto v pohodě. A jak by se vám líbilo dnes v jedné soutěži derby se Zlínem? Já si myslím, že určitě by mělo jak obrovský hokejový náboj, tak
velký tahák pro fanoušky, takže já bych si tady tuhle tu situaci určitě přál, hlavně pro ty diváky. A kdy se ho dočkáme? Doufám, že v příští sezóně. Tak děkuju moc a doufám, že se výstava vydaří a přeju vám jenom to nejlepší. Taky děkuju, nashledanou.